Next question has to do with counseling. Další otázka se zabývá poradenstvím. It was said that biblical counsel is better than psychology. Biblická rada je lepší než psychologie. So if a brother or sister is suffering from depression. Takže dejme tomu, že bratr nebo sestra trpí depresí. Would you advise them against using antidepressant medication? Dal byste jim radu, aby neužívali antidepresiva? What alternative would you offer them? A jakou alternativu byste jim pak nabídli? I said in my message that I believe. V tom poselství jsem říkal. I believe all problems are ultimately spiritual. Jsem říkal, že všechny problémy jsou veskrze duchovní. We have eternal souls. Máme věčnou duši. We are spiritual beings. Jsme duchovní bytosti. Created to worship God. Vytvořené k uctívání Boha. And so we are to eat and to drink for the glory of God. Proto i jíst a pít musíme ke slávě Boží. Whatever we do. Cokoliv děláme. So depression. Ultimately is a spiritual issue. Je vlastně také duchovní záležitost. If somebody is taking antidepressant drugs. Pokud si někdo bere antidepresiva. Let's say they are seeing a psychiatrist and he has prescribed this medicine to this person. Psychiatrovi, který mu to předepisuje. I'm not a medical doctor. Já nejsem lékař. I probably know just enough of medicine to make myself dangerous. O lécích vím tolik, že bych spíš se mohl sám sebe ohrozit. So I'm not going to tell them to stop taking medication that's been prescribed. Takže já rozhodně jim nebudu říkat, aby přestali brát léky, které dostali předepsány. Because I don't know what that can do to them physically. Protože nevím, co to s nimi může udělat tělesně. But the alternative I would give them. Ale alternativa, kterou bych jim dal. Is the gospel of Jesus Christ. Je evangelium Ježíše Krista. Depression could be because you're not saved and you're living in a spiritual depression. Deprese může například být proto, že člověk není spasen, ale žije v depresi. The gospel is the only hope. A evangelium je tou jedinou nadějí. Because 2 Peter 1:3 says that in the word of Christ we have all we need for life and godliness. Protože 2. Petra 1:3 říká, že ve světle Boží máme vše, co potřebujeme k životu v Kristu. Or if they're a believer, nebo pokud se jedná o věřící. The gospel, because the gospel is not something in the past, as we said, it's for sanctification as well as justification. Evangelium není něco jenom milosti, ale je to i k posvěcení a k oslavení. So the alternative is the gospel, alive in their life. Či alternativou je, aby evangelium žili ve svém životě. And my prayer and my hope and my plan is that through the ministry of the gospel. A modlím se za to, aby v té službě evangelia. There will come a time in their life that they will understand clearly that they no longer need that medicine. Že nadejde doba, kdy si uvědomí, že už tu medikaci nebudou potřebovat. And perhaps under the supervision of a medical doctor they can get off of that medicine. A možná pod dohledem toho lékaře postupně tu medikaci zruší. Our task is not to modify behavior. Naším úkolem není pozměňovat chování. Whether that is taking medicine or any other kind of behavior. Ať se jedná o léky či jakékoliv jiné chování. Our task is to minister the word of God to the lives of people. Naším úkolem je sloužit Božím slovem v životě lidí. So that God changes their hearts and minds. Takže pak Bůh může měnit jejich srdce a mysl. So that they live differently. Aby žili jinak. Because what is in a man will come out. Protože to, co je v člověku, se projevuje na venek. As the water reflects the face of a man. Podobně jako voda zrcadlí tvář člověka. The heart reflects the man. I srdce projevuje, co je v člověku. So we minister to their heart, the heart issues. Čili sloužíme záležitosti, která se týká srdce. And the power of the Holy Spirit changes their lives as their minds change. A moc Ducha Svatého proměňuje jejich srdce, tak jak se mění jejich myšlení.